Tučná. Příští zastávka na Šabatce. Zastávka na Znamení. Jako se čeká 3 tuto hodinče, co budu. Jsou to 3 tuto hodinče.
to 5.07. To jsem to nejelo a jel to na 1.50. To bylo srdčem na 1.50. To je právě tak. Zastávka na znamení. Příští zastávka Komořany. Komořany. Příští zastávka Cukrovar Modřany. Zastávka na znamení. Oops.
si vědíte. Vy máte radní, to budu studovat. Tak podle pocitu, jak se cítíte, ale na stavě, to mají školu. Cukrovar Modřany. Zastávka na znamení. Příští zastávka nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka obchodní náměstí. Ono vstupuje se zítra jeden jinak, jo, tak se pojel tu bez teda. Jinak bychom vystoupili, no. Obchodní náměstí.
Příští zastávka nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka k Bystrkovu. Zastávka na znamení. Haló? Bystrkovu. Zastávka na znamení. Příští zastávka Baba 2. Zastávka na znamení. Baba 2. Zastávka na znamení. Příští zastávka Baba 1. Zastávka na znamení. Baba 1. Zastávka na znamení. Příští zastávka Hornochalupická. Zastávka na znamení.
Hornochalupická. Zastávka na Znamení. Příští zastávka na Beránku. Na Beránku. Příští zastávka Cholupický vrch. Zastávka na Znamení. Cholupický vrch. Zastávka na Znamení.
Havle. No, jenž neštěstí, tragédie. Jsem tady Cholupický vršek, nebo co to je tady. A jsem bez nafty, no. No, já nevím, no, ono to ukazuje furt, že je to plný, včera to nezatáhlo, no, koho to napadne, jak to mám to. V tom sešitě vůbec není psaný, sešit je už popsaný, jak dávno, novej není, no, jak jsem to měl zjistit, no. No, tak tady zrovna, tady na tý, no, jsem kousek od tý, no, od toho vršku Cholupického, no. Jsou. Tak řekněme, jedno kolo je 25 km. Jedno kolo je 25 km. Takže já když pojedu, otevřený výkon, kurva. Ne, ne, ne to, já budu držet čudla, ty budeš tato a budu pumpovat. Jo, tak. Ne.
50.